Master. Dnes si ukážeme 5 faktů o Foxy. Takže první fakt. Ve FNAF 1 můžete vidět Foxyho, jak běží po levé chodbě. Foxy na vás nikdy nevylítne z pravé chodby, to je práce pro Chiku. Druhý fakt. Foxy je jediný animatronik ze všech FNAF, snad kromě Chiky ve FNAF 4, který se může pohybovat. Třetí fakt. Lidé se domnívali, že Foxy způsobil Bite of 87. Tato spekulace však byla vyvrácena a dnes můžeme s jistotou říct, že Bite of 87 způsobila Mangle. Čtvrtý fakt. Pokud jste někdy viděli trailer na FNAF 1, určitě jste viděli, jak Bonnie běží po chodbě. Byl původně zamýšlený, ale nakonec byla tato schopnost předána Foxymu. A pátý fakt. Foxy má ve všech dílech FNAF klapku na očích. Tady na obrázku vidíte, že ji má zvedlou, ale ve všech dílech má klapku na očích. Ovšem, kromě Nightmare Foxyho. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa. Nazdar.